Dobrý den, Honza Bauer je nejplodnějším českým spisovatelem. Napsal už tolik knih, že kdybyste je chtěli mít všechny doma, tak si budete muset pořídit novou knihovnu, anebo tu, kterou už doma máte, budete muset vyprázdnit do posledního místa. Já se nacházím v pražském knihkupectví Neoluxor. V ruce držím knížku Karel IV. Císař a král. A Honza Bauer ji tady teď bude křtít. Tak se na to pojďme podívat. Honzo, kolikátá je to tvoje knížka v pořadí? Je to, tuším, asi 155., ale nejsem si tím číslem zcela jist. Každopádně přejdeme k tématu. Karel IV., jak dalece tě fascinuje jeho osobnost? Karolem IV. Se nezabývám poprvé v této knize. Já jsem napsal nebo píšu takovou sérii příběhů Jamese Bonda z času Karla IV. Jmenuje se to Tajný agent ve službách otce vlasti. Vyšlo zatím asi 7 knížek a je tam taková fiktivní postava Dominikána Pavla, který vykonává, bych řekl, jakou roli jakéhosi prostě středověkého agenta. Já jsem totiž jako v tom životě Karla IV. Narazil takové podivné momenty, třeba náhlá úmrtí, která mu pomohla, nahrála třeba císaře Ludvíka Bavora například, nebo měla se konat bitva a ta bitva se z podivných důvodů nekonala a podobně. Čili jako toho Karla zřejmě skutečně doprovázeli nějací agenti, kteří mu jaksi umetali cestu na mocenský vrchol. Jaký byl Karel IV.? Karel IV. My máme ten obraz jako ze starých pověstí, anebo z toho Vrchlického noci na Karlštejně, jako takového rozšafného, moudrého vladaře. On skutečně takovým do jisté míry byl, ale byl to nesmírně obratný politik, který neváhal využít čehokoliv, aby dosáhl moci. A zároveň měl v oblibě sám sebe a celý rod Lucemburku, čili neustále se nějak jako zviditelňoval, zveličoval, najímal kronikáře, z jejichž prací nikdy nebyl příliš spokojen, aby ho vykreslili v tom nejlepším světle. No a ku podivu se to ujalo, když byl před 10 lety zvolen největším Čechem všech dob, čili vidět, že jeho nebylo marné. Co všechno v této knížce najdeme a z čeho se vycházel, z jakých zdrojů? Ta knížka je vlastně takovým jako stručným životopisem. Já jsem nehledal nic třeba neznámý Karla IV. Nebo rodinný život Karla IV. Tak dále. To samozřejmě všechno tam je. Ale zároveň jsem chtěl, aby to byla knížka stručná, taky se podívejte, že je tenká. A chtěl jsem, aby si přečetl skutečně každý. I takový, který o té historii nemá příliš mnoho ponětí. Čili proto jí doprovází třeba chronologie doby Karla IV. Přehled významných osobností s Karlem IV. Spjatým, ať už je to Collodi Rienzo, Římský tribun nebo Arnošt z Pardubic a další a další. Kolik hodin denně píšeš a jak dlouho tato knížka vznikala? Tahle knížka vznikala, musím přiznat, že nevznikla naráz, jo? Protože ta příprava, člověk jako nemusí taky započítat do toho, to, co přečte, co s tím se, jak se seznamuje a tak dál, ale to vlastní psaní, to trvalo, já nevím, 6 neděl. Ale to už bylo, prakticky jsem zpracovával to, co už jsem jako věděl, nebo to, co jsem se dozvěděl. Na čem pracuješ teď? Teď, abych se pravdu řekl, vychází v nejbližší době, respektive příští měsíc, vyjde román z počátku českého státu, který se jmenuje Hříšná světice a týká se kněžny svaté Ludmily. Fascinuje vás osobnost Karla IV.? Tak musím říct, že osobnost Karla IV. Mě mimořádně fascinuje. Byl to člověk obrovský inteligence, výborného vzdělání, znal 5 jazyků a hlavně měl nadevropský, nebo říkejme evropský rozměr své politické moci a to díky opět jeho veliké inteligenci. To, co po Karlovi IV. Zůstalo, je veliká paráda pícha České republiky, ať vezmeme skvosty architektury nebo Karlovu univerzitu, Nové Město, Karlův most, z jeho rozhodnutí pokračovala dostavba i svatovícké katedrály. Čili jeho památky vlastně přitahují každý rok 100 000 turistů do České republiky a myslím si, že druhý takový se nenarodil a hned tak nenarodí, takže si připomínáme vlastně 700 let od narození Karla IV. A za celých těch 700 let nevím, že by měl jakéhokoliv tak schopného a vzdělaného konkurenta.
Jinak, co bych ještě ráda řekla, že dnes jsme na křtu knížky o Karlu IV. Pravda, neměla jsem ještě v ruce, ale vzhledem k tomu, že pan Jan Bauer pracuje velmi, odvádí velmi řemeslnou a kvalitní práci, tak vím, že i Karel IV. Se mu povedl a těším se, že si počtu. Slávku, četl jsi nějakou knížku od Honzy Bauera? Četl jsem jich spoustu, pravda nestíhám, protože Honza Bauer je naším největším grafomanem vůbec, co se spisovatelské dráhy týká. Jeho knížky se čtou fakt jako sami. Dokonce jsem se dvěma, třema knihama prožil při venčení psa, čtouce po cestě, zatímco pes očuchává já ve čtení, protože to jsou takový thrillery z historie a já to nesmírně miluju, tohleto. Tino, máš doma nějakou knížku od Honze Bauera? Já si dokonce myslím, že Honza Bauer je autor, od kterého mám asi knížek úplně nejvíc, jo? Protože jak víme, tak Honza ten sepisuje knížky jak na běžícím pásu. Vydal jich 150, ale 150 jich nemám, ale tak třeba, já nevím, takových 30, to určitě. Zajímá tě Karel IV.? Já si myslím, že by měl zajímat každýho Karel IV. Nepochybně to byl velmi moudrý člověk. Samozřejmě Honza by rád vyprávěl o tom, jak někdo na něm třeba něco viděl a takový, ale nedá se spochybnit jako jeho zásluha na Praze a vůbec vzdělávání a nevím co všechno. Jo, ale spíš bych řekla, že jsem hrozně ráda, že Honza prostě píše knížky o historii, protože já si myslím, že když člověk zná historii, tak možná by mohl podle toho posoudit nebo se trochu poučit v rámci té současnosti. Jo. Takže nezapomínat na historii, protože tam jsou kořeny, tam je všechno.